Téměř 90 zájemců o rekonstrukci se v pátek 26. února 2016 zúčastnilo prohlídky nově koupené budovy pro budoucí sídlo radnice Prahy 7. Dnes dopoledne proběhla prohlídka pro architekty a zhruba 90 architektů se zúčastnilo té prohlídky. Prohlídce domů byli většinou architekty z České republiky s tím, že se to soutěží, jakože mezinárodní samozřejmě hlásí architekty ze zahraničí. Praha 7 na základě výsledku veřejné soutěže koupila za částku 91,5 milionu korun administrativní budovu u průhonu 38 v Holešovicích, kterou chce po rekonstrukci proměnit ve vlastní sídlo radnice. Tento dům u průhonu 38 jsme vybrali ve veřejné soutěži, kterou jsme vyhlásili na podzim v roce 2015. Obdrželi jsme 5 nabídek, z toho 3 byly akceptovatelné a tento dům v podstatě ideálně splňoval parametry, které jsme poptávali, včetně nejnižší ceny, která byla 89 milionů bez daně. V současnosti je Praha 7 v nájmu v budově bývalé úrazové pojišťovny na nábřeží kapitána Jaroše, která patří generálnímu finančnímu ředitelství. Ředitelství však prostory potřebuje pro navýšení počtu svých úředníků kvůli zavedení elektronické evidence tržeb. Aby budova novému zadání vyhovovala, vyhlásila Praha 7 19. února 2016 mezinárodní architektonickou soutěž na rekonstrukci. Je to vyhlášeno jako mezinárodní dvoukolová soutěž, tím, že prvním kole soutěžící odezdávají jenom A2 a stručný popis té budovy a nějaký ekologicko-energetický jakoby přístup, jak budou řešit vlastně jakoby topné náklady na principy jakoby topení a hlázení té budovy. Koupený dům byl původně navržen a vyprojektován v roce 1988 pro výrobce a opraváře zdravotnických potřeb Chirana. Ale po kolaudaci v roce 1992 se stal administrativní budovou. Následně přešel do vlastnictví Komerční banky. V roce 2012 budovu koupil developer se záměrem přestavby na bytový dům. Developer však upřednostnil budovu nabídnout do výběrového řízení městské části Praha 7, která v minulém roce poptávala vlastní sídlo radnice. Zadání bylo počítáno v podstatě přesně, kolik kanceláří do této budovy vejde. Byla udělána studie proveditelnosti, která ověřila, že se do této budovy, do této stávající ploch vejdou všechny odbory, výjima odboru dopravy, který bude v podstatě dislokovaný na jiné lokalitě, protože dneska neumíme přesně stanovit velikost toho odboru dopravy, protože se bude nějakým způsobem měnit s ohledem na agendu, která mu bude přibývat nebo nebude přibývat dle nových vlastně dohod mezi magistrátem hlavního města Prahy a městskýma částma. Do parametrů architektonické soutěže jsme dali limit 150 milionů na kompletní rekonstrukci. Přičemž odhady se liší nebo oscilují mezi 100 až 150 miliony. Tam samozřejmě záleží na tom, jakým způsobem, jaké technologie použijeme, nebo architekti navrhnou a jaké stavební úpravy tady proběhnou.